Hej Nube, hej Nube! Tyjo, kde sakra může být Nube? Tady si. Hele Nube, podívej, mám tady takovouhle tu hlínu a zajímalo by mě, jestli si ji chceš vzít, nebo to mám zdvojnásobit a dát někomu jinému dvě hlíny. Já si ji asi vezmu. Počkat, jak jako vezmeš? Že je to jenom jedna hlína a víš, jak by někdo byl rád za dvě nebo možná i víc hlín? To sice jo, ale já tu jednu hlínu prostě chci. Nube, ale takhle ten typ videí nefunguje. Já vím, že to chceš zdvojnásobit. No to teda nechci. Okamžitě mi tu hlínu dej. Jo, Nube, tady máš, ne, nech mě na pokoji. A pomoc!